Takže čau lidi, jsme tady u Fejdy na zahradě, jo, největší chábr, označím mám ho tady prostě. Tady je Štěpán a jdeme jezdit lidi. Jede Kuba Meloun, místní legenda, Litomyšl reprezent. Ty vole, přišel Báro. No to je pecka teda, to je pecka. Takže jede Ondra Vojáček, taky Litomyšl reprezent. Beko, no jo, nádhera. Štěpáne, řekni něco, pojď sem. Rozhovor se Štěpánem. Tak, pane Štěpáne, jak dlouho jezdíte na kole, mi řekněte prosím. Já nevím. Vy nevíte, jak dlouho jezdíte na kole? 2-3 roky. 2-3 roky, tak to je docela bombice. Taky vám ho tady označím. Tady někde, tady vám ho označím, jo, přesně tam, 100%. Tak, co dál nám řekněte? Já nevím. Jo. Dávejte odběry. Jo, přesně. Poslouchejte tohle malýho skvidělka. Takže teď jede místní legenda Kuba Meloun. Takže teď jede můj brácha Ondra Vojáček. Backflip neboli salto do zádu. Teď jede Matěj Loučka. Udělal Tiger, Oh my god, oh hell no, man, what the fuck, man? Teď jede Kuba Meloun, litomyšlská legenda. Takže zase jede Matěj Loučka. Čekáme na svůj YouTube, co bude dělat. To tam nějaký banger. A teďka Matěj se rozjíždí, sjíždí rádius. Wow, nek. Je čau, už je konec, už to tady kluci balej, jo, jako. Kluci balej, jo, ano. Aktus, nahoď tam ten odběrajko, za tě vidím. Čau.